Dámy a pánové, milovníci divadla, je to tady. Ostrava se konečně dočkala. Jedna z nejznámějších Ibsenových inscenací Peer Gynt je na světě. Má premiéru v Národním divadle v Moravskoslezském a já tady vítám pana režiséra Pavla Keka. Peer Gynt původně vlastně nebyl vůbec určen pro jeviště. No, Ibsen to psal jako hru ke čtení, dramatickou báseň. Pak se rozhodl jí uvést a byl to s odpuštěním propadák. Ibsen byl hrozně zklamaný, byl naštvaný na diváky, na kritiky a řekl, že si to s nimi vyřídí. A od té doby opravdu začal psát hry, které podstatně kritičtějí. A dalo by se říct až takovou fotografickou zaměřeností na to norské obecenstvo nebo publikum kritizovalo ty poměry v Norsku. To znáte z těch her, které jsou takzvaně realističtější. Uh-huh. Ale Gynt ještě společně s Brandtem je vlastně ojedinělá věc v Ibsenovi, kdy on se opravdu pustil do veršovaného dramatu, do veliké jakoby klenby, až takové jakoby barokizující prostě zachycení celého života. Zatímco ty ostatní hry jsou vlastně dokumentem, tak tohle je opravdu báseň. Ano, ano. A ten hrdina je vlastně nehrdinský. Je sobecký lhář, který staví vzdušné zámky, nedrží sliby a podobně. Je to těžké najít pro diváka nějaké pozitivní tóny v Peeru Gyntovi. Zároveň vy potřebujete, aby ty diváci s tím hercem šli, aby je strhoval, aby mu vlastně fandili, i když dělá záporné věci. No. Ale v tom je to, myslím, nádherný úkol pro toho herce. Protože, jak se říká, ty Kladěsové, to se vlastně hraje blbě. Dobrý je zahrát toho záporáka a přesto ty diváky strhnout, přesto si je takzvaně jakoby na sebe navázat. Fakt je ten, že my se snažíme částečně obhájit toho Péra. Jednak v tom, že vyšel z nějakého prostředí, které ho trochu formovalo a trochu ho nakazilo. Ta vesnice se k němu pravdě nechovala moc hezky. A to, co myslím Gynta obhajuje, je, že on sice velmi pozdě, po tom, co ublíží spoustě lidí, nakonec k nějakému poznání sama sebe, k takové pravdě o sobě nakonec dojde. A to si myslím, že je vždycky cenné. I v dnešní době se člověk občas dopustí drobné lži, nějakého fópa a tak dál. A myslím, že trošku ztrácíme míru sebereflexe, že jdeme dál, zatímco ten Gynt, jak říkám, pozdě, ale přece. No a láska ženy mu v tom pomůže vlastně. No, ta ho vlastně zachrání. No. A v tom je to samozřejmě trošičku romantizující, jinak ta hra není moc romantická, ona je dost drsná, ale musím říct, že kdyby tam ta láska Solveig nebyla, tak to neinscenuju, protože to by opravdu byla pouze depka. Kdežto tady je na konci jakási naděje, jakési poslání, tak je to o tom, že nemusíte dobít svět, abyste byl šťastný. Stačí vám možná, když se obklopíte milující bytostí, rodinou, dětmi a tak dál. A možná ty pravé poklady jsou toto a ne ty vzdušné zámky, jak jste řekla, které si Gynt staví. Rozhodně, to v tom s vámi beze zbytku souhlasím i v tom vyznění, ale ještě pojďme, co to setkání s tím knoflíkářem, to je vlastně docela zlom v té hře. Myslím si, že ty diváci ocení tu brilanci těch dialogů s knoflíkářem. To jsou relativně dlouhé, jsou to takové tři zastavení v závěru té hry z hlediska temporitmu. To není úplně jako šťastný v dnešní době. Člověk už by potřeboval, aby to tam sypalo směrem k závěru, ale na druhou stranu ty dialogy, i tak, jak je Vladimír Čapka a Ivan Dejmal hrají, jsou prostě půbavný v tom, že to je šachová partie, ale kdy spolu hraje prostě Kasparov. Prostě to jsou velmistři toho, jak sebe jeden druhýho můžou zaseknout a jak přesvědčit druhého o své pravdě. Pane režisére, já vám v tuto chvíli poděkuji a my se teď podíváme na kulturní pozvánky.